Vítejte na lekci kytary, která je vánoční a tedy zcela zdarma úplně pro všechny. Píseň Vánočná pošta od Roba Opatovského bylo vaše přání, které ráda plním. Ukážu vám píseň v originální tónině, v té je ale pro pokročilé kytaristy a také se hodí jenom pánům pro vysoký mužský hlas. Takže začala bych tóninou, která není ta originální, tou druhou, která je ale vhodnější pro nás ostatní. Tedy je to tónina A-mol. V ní se vyhneme baré akordům a ještě nám to lépe sedí na hlas, tedy nám, ženám, dětem a pánům s nízkým mužským hlasem. Pojďme se tedy podívat na tu A-mol a pak se podíváme ještě i na tu originální D-mol. Na zvládnutí akordů v téhle písni vám stačí mých 9 lekcí, tedy nejdál v 9. lekci se učíme akord D-mi, který je tam velmi často. Tedy akord A-mi, E-mi, D-mi. Tato čtveřice akordů prochází celou písní, pořád. Kromě mezispěvu. Ale chci se u ní ještě zastavit, protože máme několik možností, jak si píseň ozvláštnit. Totiž kromě akordu A-mi, akord E-mi a D-mi mohou být se sedmičkou. A zvlášť u akordu E-mi máme těch možností několik. Když nebudeme vybrnkávat, tak to může být klidně akord E-mi, u kterého nám chybí prst na D struně. Tedy pokud držíme E-mi prvním druhým, je to druhý prst. Pokud držíme E-mi druhým třetím, je to třetí prst. Ale víme, že E-mi 7 lze zahrát také způsobem, že k E-mi přidáme malíček do třetího políčka na H nebo B strunu. Tento způsob bych zvolila při vybrnkávání píseň, také budeme zkoušet vybrnkávat. A to je na tomto hezké, že my vlastně můžeme použít malíček z D-mi, nechat ho ležet a k němu jenom přihodit akord E-mi. Tedy, že bych poprvé zahrala E-mi normální, potom D-mi a potom nechat malíček E-mi se sedmičkou. Už to je hezké ozvláštnění. Další možnost je, že bychom dali sedmičku i na akord D-mi. D-mi 7 se dá zahrát tak, že buď to chytneme ukazováčkem dvě struny na jednou, první i druhou strunu od podlahy v prvním políčku a k němu přidáme druhý prst do druhého políčka na G strunu. Takhle zní. Ale je spousta z vás, kterým vadí mačkat ukazováčkem dvě struny na jednou a tedy je tu způsob, že chytnete prvním prstem druhou strunu od podlahy H a druhým prstem první strunu E. A třetím prstem potom musíme chytit to druhé políčko na G struně. Vy si vyberete jeden způsob a ten si natrénujete, pokud se vám vůbec bude líbit a budete ho tam chtít dávat. Tedy máte předtím akord E-mi a buď to musíte natrénovat toto, nebo toto. Potom už samozřejmě na vás, jestli zase budete dávat E-mi s malíčkem nebo bez. V podstatě vy si můžete vyzkoušet různé variace. Ať už je to bez sedmiček, A-mi, E-mi, D-mi, E-mi. Druhá variace je, že dám až na konci E-mi 7. Třetí variace je, že dám i D-mi 7. Teď jsem dala po D-mi 7 to nejjednodušší E-mi 7, i když tento způsob, jak už jsem říkala, při vybrnkávání úplně neuspěje. Podívejme se ještě na ten mezispěv, kde máme akord F-maj. Stačí ho chytit tím nejjednodušším způsobem, tedy první prst je v prvním políčku na H, druhý ve druhém políčku na G a třetí ve třetím políčku na D. Někteří z vás ho znají tak, že dají ještě třetí prst o strunu výš na A strunu a na tu D strunu dají malíček. Takže jsme probrali ty možnosti a různé varianty. Hodně rozhoduje právě to, jak budete doprovázet pravou rukou. Rytmus je tedy na 3 doby. A základ pro úplné začátečníky je dolů nahoru nahoru. A ano, protože fakt, jak učím, vidím, že spousta z vás má problém s třídomým rytmem jakkoliv jinak, nežli dolů nahoru nahoru. Takže proč ne? Se zpěvem to pak vypadá takhle. Píšem ti do sněhu uprostřed zimy najmé
směšné. Anonymy za sebou zahládzám dolené stopy. A kto ma pristihne, nech ma pochopí. Vianočnou poštou ti píšem list. A tak dále, je to pořád stejné. Druhý způsob třídového rytmu je pro pokročilé kytaristy, všechno vlastně se hraje ze zhora, raz a dva a tři a dává se ta vynechávka po prvním zahrání, aspoň. A ti pokročilejší, co už ten rytmus dobře znají, tak ještě vynechávají ještě jednu dobu navíc, tedy zahrají dolů, pak vynechají nahoru i dolů a pak to dohrají. Je to jedno, to už je na vás. Celkově, pokud nemáte jasno v tom, jak doprovázet třídobý rytmus, pomůže vám video Rytmus na tři doby. A to i vybrnkávání, na které se podíváme za chvilku. Takže s tímhletím rytmem zkusíme s sedmičkovými akordy. Dám tam Dmi 7 a Emi 7. Vianočno poštou ti píšem list, měl čekám a dívám. Ještě je potřeba si říct, že konec refrénu je vlastně po každý jiný. Napsala jsem vám tam akordy, zase znova Ami, Emi, Dmi na to zjist, ale to je pouze poprvé, kdy jdete znova na sloku. Jakmile pokračujeme dál, tak je to jinak, jo? Takže, když jdeme na sloku, ano, musíme zjist. Pozor, nemáme tam znova napsané Emi, což by správně mělo být, ale opravdu, když si pustíte originální písničku, je to tak, že tam se na tom Dmi zastaví. A přijde mi lepší se opravdu doslova zastavit, to znamená, poprvé ho zahrajete normálně, raz, dva, tři a po druhé jenom přejdete přes struny, necháte dojet tři doby a zpíváte druhou sloku. Musíme zapomněla jsem zpívat, protože jsem počítala, ale já myslím, že je vám to jasné. Po druhém refrénu, kdy jdeme na ten mezispěv Vianočná pošta zázrakou, zůstáváme na akordu Ami a ten je potřeba zahrát na čtyři takty. Musíme zjít. Opravdu jsem ho teď zahrál čtyřikrát. Musíte počítat i s tím zjít. Po třetí, po čtvrté. Vianočná pošta zázraku, keď v nás začal poc. Ještě je hezké, když jdeme na ten mezispěv, to tam trošku vygradovat, tedy pro ty z vás, kteří používají ten složitější rytmus na tři doby, takže nejdřív děláte nějaké ty vynechávky, že? Při čtvrtém zahrání toho Ami, tedy těsně, než začneme dávat F maj, zdůrazním všechny tři doby směrem dolů. Vianočná pošta za... Jo, je to hezčí. Něco se tam děje. Tak to zdůrazněme. Po zahrání toho mezispěvu, který vám samozřejmě zahraju celý, nebojte se, ale chci pak pokračovat na refrén. Tedy po zahrání mezispěvu následuje jakoby začátek refrénu, který se zastaví hnedka vianočnou poštou ti píšem list a znova se začíná o tón výš v jiné tónině. To je takové umělecké, ano, je to hezké a napsala jsem vám tam akordy, co se stane, když budete chtít jít o ten tón výš. Nicméně jsou to těžké akordy, protože už jsme v tónině Hámy, kde prostě máme samé baré, ukážu také, ale teď chci ukázat tu verzi pro vás, kteří ještě nejste tak pokročilí. Tedy proč není to potřeba? Normálně po zahrání a zaspívání mezispěvu zahrajeme a zaspíváme refrén s těmi akordy, jak už to známe. A je to hezké. A to vám chci teď ukázat. Takže, mezispěv. Vianočná pošta zázrakou, keď v nás zvon začal pust.
teď jsem udělala to, co se nám tam opravdu má dít, i když v té zvýšené tónině, že se vlastně refren opakuje stylem, že musíme zjíst, zaspíváme ještě v rámci té dokončené čtveřice akordů Emi, Demi, Emi. Tedy musíme zjíst vianočnou. Tak to je zase jinak, zase nám ten refren učí jinak, že? No, pokaždý jinak. A vlastně ten refren se takhle zopakuje potom celý. A víme, pokud písničku známe, že na konci je toto. My dva já za nás musíme zjíst, musíme zjíst, musíme zjíst, musíme zjíst. Tedy musíme říct, se nám tam opakuje ještě nějak ten hlas, je nějak víš, že v jednu chvíli. To už je na vás, jak si to naposloucháte. Každopádně, i když jsme nezvýšili tóninu, nešli jsme do toho hámy, ty akordy se nám tam pořád opakují stejně. Takže nezoufejte, že je tam nemáte napsané to ámi, émi, démi, émi. Však to už snad ani nejde zapomenout, když jste celou písničku odehráli pořád stejně. A teď se tedy podíváme pro ty z vás, kteří chcete ten zvýšený konec na tu tóninu hámy. Takže akordy. Hámy, akord z 20. lekce. Po něm následuje fis mi 7. Rovnou jsem tam dala tu sedmičku, tady u těch bare akordů mi to přijde fakt hezčí, tam rovnou dávat sedmičky. Fis mi je v podstatě akord ve stejném políčku, jako je hámy, jenom ten třetí a čtvrtý je o strunu výš a prostředníček tam není. Takhle fis mi a fis mi 7 je ještě bez malíčku. A protože už od malička jsem líný člověk a vše si ulehčuji, tak já rovnou chytám místo třetího prstu čtvrtý. Protože mám menší pnutí mezi barečkem a třetím prstem, teď už čtvrtým, a můžu si pomáhat, že si na ten první prst v bare ještě prdnu druhý. Takže takhle. No a pak je Emi 7, to proto, že zase ve své hlednosti já pouze ten malíček posunu do druhého políčka a pak ho zase posunu zpátky a přidám bare na to fis mi. Věřte mi, že je to fakt velké ulehčení, takže to pak vypadá takhle. Nebo se třetím prstem, protože já to v podstatě střídám, takhle. Ale bare akordy i mě po nějaké době začnou štvát a bolí mě ruka a nedrží mi to, takže zkusím to teďka zahrát až do konce tady v této tónině hámy, ale možná mi to už nebude úplně nejlépe znít. Ale nejdřív jsme v ámi, že? Takže z mezispěvu. K nám do stres vianočnou poštou vypíšem list. Vianočnou poštou vypíšem list. Jo, čekám a důvám, že chceš u mě prýst. Vianočnou Každopádně, u té ámy jsem na konci zůstala na akordu démy chvíli a pak jsem dala základní akord ámy jako ukončení. Tady jsme, tady o tón výš a proto jsem chvíli zůstala na konci na akordu émy a potom dám ukončení hámy.
Na rovinu, jako tohle mi přijde, pokud jsem já a kytara, tedy zbytečné. Ano, uznávám s kapelou a chci ukázat, že mám skvělý hlas a dokážu tu zaspívat i o tón výš. Ano, což vlastně u mě také neplatí, takže ne. Ještě vybrnkávání a pak už koukneme na tu originálku. Takže vybrnkávání na tři doby jakékoliv, které umíte. Většina z vás, pokud se učíte podle mě, bude znát vracečku. P raz, dva, tři, dva raz. To je jasné. 11. lekce. Jo, jsme zpátky v Ámi. Vybrnkávání mi přijde hezké dávat právě jenom do slok a refren už odehrát tím backlightem, ať je tam zase nějaká gradace, nějaká změna. Dokonce i mezi zpěv nevybrnkávat mi přijde hezčí, ale proti gustu. Vždyť je to o vkusu. Takže... Velmi lehká záležitost, dokonce i basy máme jasně dané podle názvu akordu, že? A mi A, D mi D, E mi E. Jasné. Jenže tady se mi úplně nelíbí, že nám tam proznívá z toho akordu E mi ten bas, basový bas E, najednou do Dčka. Stává se to, protože nemáme čas ho tlumit. A tak mi přišlo lepší při vybrnkávání používat u akordu E mi bas na D struně. Prostě on tam i ten bas tak se krásně vlní, že? Je tam vlastně bas E, D, E. Protože když máte na D struně prst ve druhém políčku, je to tón E. Každopádně z akordu E mi, když hraju bas na D struně, musím držet ten prst, který je na D struně. Nemusím držet ten prst, který je na A struně. A právě tady už si vybíráme, jestli nedat někdy ten malíček na to E mi 7. Nebo kašlu na malíček a naopak chci dát D mi 7. Píšem ti do sněhu uprostřed zimy naivné, směšné anonymy. Teď jsem udělala to, že jsem dala na prvním řádku D mi 7 a E mi zůstaly bez sedmičky, na druhém řádku jsem naopak dala D mi normální a na konci E mi 7. Dobrý. Za sebou zahlázám důverné stopy, ak to má pristihně, nech má pochopí. Vianočnou poštou ti píšem list. A vidíte, je to lepší to změnit. No už jenom proto, že jinak to běží pořád stejně a byla by to docela nuda. Ale vy tam můžete dát, jak už jsem říkala před chvílí, jakékoliv vybrnkávání, které se hodí do třech dob, což se můžete podívat i na to video Rytmus na tři doby, kde to ukazuji. Tedy... Nebo... Prostě cokoliv, co vám dá dohromady šest úhozů a tedy tři doby rytmus. To vybrnkávání potom už nepoužijete nikde jinde, nežli v té sloce, v té ámi tónině, protože všechno ostatní, i to zvýšení tóniny toho ámi, už je vlastně refrén a tam nevybrnkáváme, tam to chceme pořádně rozjet. No a tak se přesuňme do té originální tóniny, což je démy, a tedy zdravím pány s vysokým mužským hlasem. Píšem ti do sněhu uprostřed zimy naivné, směšné anonymy. To zní strašně a bude to znít strašně asi každé ženě a o tětech nemluvě, že? No nic. A teď ty akordy hlavně, že? Takže máme tam totiž démy a my, což by šlo, že? Ale pak je gémy. Je to ten týž akord, jako byl před chvíli fismy. Jenom je o políčko vedle, tedy ve třetím poli máme ukazovák a ty dva prsty vychází do pátého políčka a ještě ke všemu tam můžete dát G mi 7. Můžu tam dát i A mi 7, bez třetího prstu A mi. Pánové, kteří milují baré akordy, si to celé mohou hodit do baré, tedy chytnou si v pátém políčku baré a tvar akordu hámy, přehmátnou v tom samém políčku na ámy 7, to tež jako gémy 7, tedy nepotřebujeme malíček, že? A pak už jenom posouvají na gémy
taky hezká varianta. A pak už jde jenom o to, jakým rytmem doprovodíte. Totiž, když budete vybrnkávat, tak D mi akord má bas na D, A mi bas na A a barové G mi bas na E basové. A zase opět je nám tam potom jedno, co vlastně držíme na strunách A a D, že? Když vybrnkáváme, takže stačí jenom barem. Budete-li vybrnkávat z baré akordy, tedy v páté poloze tvar akord H mi, vychází nám bas na A strunu a u A mi na E strunu. Nicméně ještě než vám píseň ukážu v téhle tónině, v tom mezispěvu máme B maj. První poloha baré, prsty malíček ve třetím políčku na H, prostředníček ve druhém na G, třetí prst ve třetím na D. Moc mi to nezní, protože mi to hrozně blbě chytá. A taky, protože jsem jenom učitelka. Někteří z vás hrají B v šestém políčku tvar akordu F. A chtěli, pokud byste chtěli z tohle udělat F maj, musíte tady dát místo druhého prstu třetí, nad něj druhý a malíček do co to je vlastně za políčko? To je osmé políčko na A. To není hezké. Takže, dobře. Tohle se nám tam střídá potom s akordem A mi 7. Já osobně, budu-li to hrát, tak budu posouvat třetí prst a k němu přidávat druhý na A mi 7. Tak, a teď už máme jasno. Takže, sloka vybrnkávání, refrén, backlight, jasný. A jdu rovnou na druhou sloku. Ať si to trochu zkrátím, no. Prečítaj si tých pár školáckých slov a nakonec sa k nim dákovi slov. Nech už aj ty spoznáš, čie sú to stopy, kým pošto nám dvom jarne roztopí. Vianočnou poštou ti píšem list, v ňom čakám a dúfam, že chceš mne prísť. Vianočnou poštou ti píšem list, my dvaja za nás musíme zísť. Vianočná pošta za křeč. Ne, já jsem se chtěla schválně zastavit, abych vám ukázala akordy tohoto zvýšeného refrénu. Tady samozřejmě můžete opět zůstat v té tónině D mol. O tón výš jsme v tónině E mol rázem a máme tam akordy H mi 7 a A mi 7. H mi 7 je tedy H mi bez maličku. A doporučuji na A mi 7 pouze posouvat druhý a třetí prst. Jinak se tam děje v podstatě už to, co jsem říkala v té tónině A-mol, tedy refrén se musí zopakovat a od toho je tam musíme zjíst, no tak předvedu. My dva já za raz musíme zjíst vianočnou poštou ti píšem list. Ano, a potom zase ten konec, musíme zjíst. Tady se zastavím na akordu A mi 7 a nakonec dám E mi, jakože základní akord. Já vím, já jsem tuhletu originální tóninu jenom tak přelétla, ale co potřebujete ode mě? Akordy znáte, rytmus znáte a poslouchat můj šílený hlas, jak to blbě zpívá, nechcete. Takže, to je ode mě vše. Mějte se moc hezky, přeji vám krásný předvánoční čas. Užijte si ho.
Ahoj.